Víte, že vyšel další Lego Star Wars magazín? No, ale my se ním dneska zabírat nebudeme. Ahoj Lego maniaci, tady je zase Ridaník a dneska se spolu podíváme na set, který nás vrátí zpátky do klonových válek, a to set 75199, neboli General Grievous's Combat Speeder. V češtině Speeder generála Grievouse. Tento set vyšel v lednu roku 2018, to znamená, že dneska už se samozřejmě nevyrábí. Jak můžete vidět, tak samozřejmě spadá do designu epizody 8, což nemá s klonovými válkama vůbec nic společného. Tehdy to Lego dělalo tak, že prostě sety, které v tom roce vyšly, tak měly tento design, tento bílý pruh, červené logo Star Wars, logo Lego, logo Disney. Seznam figurek byl taky na červeném pozadí, ale ten box art, ten vypadá strašně dobře. Je to jeden z mála box artů, který se neodehrává na Tatooineu. A vidíme zde generála na svém speedru, na kterého právě skáče Mace Windu a snaží se mu ten speeder zlikvidovat. Trošičku to vypadá, že se mu to asi podaří, protože bude dřív tady do té spojnice, než generál dostane meče k němu. A to, co tady střílí, tak jde samozřejmě úplně mimo něj. Ale je to taky jeden z mála box artů, které tady nemají střely od blástru, ale mají tady přímo ty plasty z těch pružených střelovačů. Tady to vypadá trošku jako arena na Geonosis, myslím si, že jsem daleko od pravdy. A tady za Macem Windu opět něco vybouchlo. Set je od 7 do 12 let, takže to ještě stále nemáme tu neomezenou horní hranici. Na druhé straně už generál upustil svůj speeder a Mace Windu jde přímo na něj. Tady vidíme super věc, kde si generál Grievous sám ničí svůj vlastní speeder tímto modrým světelným mečem. A taky tady vidíme tyto dva terče, nebo kruhy, které nám značí, že je to asi opravdu nějaká arena. Tady máme herní prvky. Lego.com/Star Wars. Disney, které skoro není vidět pod jiskrami, které lítají ze zeleného světelného meče. A jedna věc se mi tady strašně líbí, a to je tento modrý odraz modrého světelného meče. Je to jediný odraz, který tady kde máme od těch světelných mečů. A zároveň je to možná úplně poprvé, co ten odraz světelného meče někde na boxartu vidím. Na horní straně máme Mace Windu 1:1. Text Lego.com/live. StarWars.com/Lucasfilm. Spoustu textu a nějaký čárový kód. A tady máme zase otočený sidebox art na stranu, což je super, protože je tam vidět krásně celý. Jediná škoda je, že to je úplně stejný obrázek jako na té čelní straně. Kdyby byl trošičku jiný a měli bychom jeden tady a ještě jeden tady, vypadalo by to podle mě trošku líp. Každopádně to ale vypadá strašně dobře. Pojďme se podívat na figurky. Naší první figurkou je sám generál Grievous. Tato figurka se neobjevuje nějak moc často a všechny sety, kde se objevila, tak nebyly úplně nejlevnější a šly vždy cenou nahoru. Tento set nevýjímaje. General Grievous vyšel ve dvou verzích, jedna je v pískové barvě a tohle je ta druhá v bílé barvě. Tahle má takový jeden malý problém, a to, že její nohy mají jinou barvu bílé než zbytek celé té figurky, ale jinak je udělaná parádně. Všechny potisky na ní vypadají skvěle, můžeme si takhle oddělat tu hlavu a podívat se na to torzo, které z této strany padá parádně. Z této strany padá snad ještě líp. Další potisk vidíme na rukách, který krásně doplňuje tu kombinaci tmavě šedé a bílé. No a ten potisk na hlavě, ten je naprosto geniální. Ty oči vypadají strašně nebezpečně a mně se to strašně líbí. Trošku mě mrzí, že ta figurka je taková trošičku menší, než by měla být, a byl bych radši, kdyby byla trošičku větší, ale oproti její původní verzi, která byla podstatně horší, vypadá tahle figurka dobře. Jen jí možná chybí plášť. No a co by to bylo za generála Grievouse, kdybychom k němu nedostali ještě další dvě ruce navíc, tak abychom mohli mít celou tu scénku, kde říká: byl jsem trénován ve vašem jedajském umění samotným hrabitem Dooku, a do každé ruky mu tak přijde jeden světelný meč. Je celkem jedno, v jakém pořadí budou, ale jsou každopádně čtyři. U těch ruk je trošičku problém, protože samozřejmě ty dvě tady nahoře jsou závislé na tom, co dělají ty dvě tady dole. To znamená, že my můžeme nastavit tyhle ty dvě, kam se nám chce, ale jakmile pohneme těma dvěma předníma, tak už se nám hýbou všechny čtyři. Padá to trošku zvláštně, protože jakmile otočíme ruku takhle nahoru, tak nemáme najednou vůbec nic, ale hold se to asi jinak vymyslet nepodařilo, tak to budeme tolerovat. Co se mi ale naopak líbí, je, že tato postavička netrpí problémem všech droidů v různých válkách, a nohy se jí hýbou každá zvlášť. Nemusíme to tak tady řešit a můžeme se ho hezky napozicovat, jak potřebujeme. No a druhou figurkou je sám jedajský mistr Mace Windu. Tato figurka úplně stejně jako generál Grievous se neobjevuje až tak často. Každá její verze je unikátní a exkluzivní. A sety, kde se objevuje Mace Windu, se buď špatně schání, anebo jdou cenově strašně rychle nahoru. A jak už jsem říkal, tento set určitě nebude výjimkou. Vidíme, že figurka je svým potiskem velmi podobná té, kterou jsme dostali ve Fightatanku, ale nemá potisklé ruce. Jinak na torzu vidíme, jak to krásně navazuje přes pásek až do kalhot. Tady nám trošičku chybí pokračování té bílé až dolů a nemáme potisklá chodidla. Tady nám naopak prosvítá úplně perfektně jeho hnědá kůže a nemá rukavice, má normálně hnědé ruce.
Na zadní straně máme ještě další detail potisku a můžeme si všimnout, že nemá druhý obličej. Je to proto, že jelikož Mace Windu je plešatý a nemá ničím zakrytou tu hlavu, tak by ten druhý obličej byl strašně vidět a vypadalo by to strašně zvláštně. Lego to vyřešilo tím, že každé figurce Mace Windu dá úplně jiný výraz. Tento výraz je tak takový zamyšleně naštvaný, ale já v něm strašně moc vidím obličej Jango Fetta a všech různých klonů, který podle mě je velmi podobný. A tak skoro můžeme říct, že je to vlastně taková tmavá verze Jango Fetta. K Mace Windovi samozřejmě neumyslitelně patří jedna důležitá věc a to je jeho fialový světelný meč, bez kterého se nikam ani nehne. A tady je náš speeder. A potom, co LEGO dělá už dlouho velikostně hodně přehnané speedry, byste čekali, že tenhle ten nebude až tak přehnaný, protože je přece pro Grievuse. No, opak je pravdou, jak vidíte, tak ten speeder je ještě mnohem větší než jakékoliv speedry, které jsme kdy dostali, což samozřejmě značí to, že na něm bude spoustu detailů a bude vypadat parádně. Bohužel, ale tato figurka je na ten speeder až moc malá. Set se samozřejmě obejde bez nálepek, tady jsou 4. Tady, tady, tady a tady. Které se ku podivu na to, že jsou na zahlých místech, nelepily vůbec špatně. Můžeme si všimnout, že set se skládá ze dvou hlavních barev, světle šedé a tmavě modré, a spolu to dohromady působí strašně dobře. Mně se tady líbí tyhle ty oštěpy, které by mohly značit, že to budou nějaké střílny, ale ne, myslím si, že je to čistě jenom design, protože střílny budou nejspíš tohle. My je tady máme vyřešené tím, že ze spodní strany máme dva pružinové vystřelovače, na každé straně jeden, a fungují samozřejmě přesně tak, jak to známe. Tady do nich cvrkneme. A vystřelí nám. Cvrkne na druhého a vystřelí taky. Když jsme u té spodní strany, tak se podíváme, že tady máme opět nějaké průhledné dorazy, které nám zajišťují to, že nám set krásně jezdí po jakémkoliv povrchu a nikde nám nebude nic dřít. Co je ale trošku zvláštní, je, že tady na té spodní straně jsou tyhle ty dva dorazy, které jsou níž než všechny ostatní a tak nám na tu zem vůbec nedošáhnou. Jestli se počítá s tím, že to nahneme až takhle moc, to už máme se trošku strach, aby tady ten spoj nepraskl. Nemáme tu žádný ovládací panel, ale máme tu tuhle tu zelenou transparentní kostku, která nám asi značí, že tam bude nějaký hologram, který chápe jenom sám Android a nějakým způsobem s ním pracuje. Tohle se dá odklopit, ale je to podle mě jenom proto, že je to takhle udělané proto, abychom dokázali udělat tenhle ten sklon. Co se mi moc líbí, je, že ten motor se opravdu točí. To znamená, že když bude v běhu, můžeme si s ním takhle hezky točit, ale musíme opatrně, aby jsme se nespalili tady o trysky. Další věc, která se mi líbí, je použití těchto transparentních dílků tady a tady vpředu. Je to takový malý detail, ale dělá to podle mě strašně moc a vypadá to prostě dobře. Tady na spodní straně máme ještě 4 klipy. Vy určitě odhadnete, na co tam ty 4 klipy jsou. Ano, jsou na světelné meče generála Grievuse a vejdou se tam krásně všechny 4. Jedna věc, která tady barevně trošku nesedí, je tenhle ten technický spoj ve žluté barvě. Bohužel se v této délce v jiné barvě nedělá a tak tu tak trošku kouká. Naštěstí nám ale kouká jenom ze spodní strany, takže nám to až tak výsledku nevadí. Pokud budeme chtít na speeder přidělat samotného řidiče, tak tady máme tyto dva dílky, na kterého takhle krásně postavíme a do ruk mu můžeme dát tyhle ty anténky, které tady působí jako ovládací prvky. Pokud bychom chtěli mít trošku vydesignované, můžeme mu ještě oddělat ty dvě přebytečné ruce a už nám tady krásně jede, dokonce si tady ještě opírá hlavu o ten předek. Teď krásně vidíte, jak moc oversized tenhle ten set opravdu je. A tady máme kompletní set. V době, kdy vyšel, tak stál zhruba nějakých 800 korun. Kdybyste ho chtěli sehnat dneska, bude už to minimálně dvojnásobek, což je přesně to, jak jsem říkal, jsou tu dvě unikátní figurky, které se často neobjevují. Tohle to nás až takový setko nezajímá. A kvůli těm figurkám jde ta cena nahoru. A zcela upřímně, hlavně kvůli těm figurkám si každý z nás ten set kupoval. Stejně jako většina z vás jsem i já velice rád za každý set, který vyjde ke klonovým válkám. A kor ještě, když je to set, který má normální obličeje a ne takové ty zvláštně Clone Wars sériové, které vycházely kdysi v minulosti. A musím říct, že za 1600 bych ten set asi úplně nekoupil. To už stačí koupím Grievusovou stíhačku a Fighter Tank a dostanu tyto figurky v ještě o trošičku lepších verzích. A nebudu tady mít tohleto velké monstrum, které kdyby bylo o půlku menší, tak by se prdstalo a scénou by to samozřejmě taky pohlo. Ale za 800 dostat dvě tyhle ty super figurky nebyl až tak špatný kup. A já, jakmile jsem ten set viděl, tak jsem ho prostě hnedka musel mít. Nebudeme teda lokecávat a zdržovat se u toho. A vy mi do komentářů napište, jestli ten set máte nebo nemáte, jestli se vám líbí nebo nelíbí, jestli je podle vás ten speeder až tak moc velký, že to kazí celý design toho setu, nebo je vám to celkem jedno a máte ho stejně jenom kvůli figurkám. A já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!
Eleanor už v popelnicích hledá další odkazy na recenze. Vy naštěstí projít za popelnice nemusíte, protože já vám na další recenze dávám tady odkazy.